Ahoj všichni, vítám vás u dalšího malovacího videa. Dneska budu malovat na moji mamku, která docela dost často říká: vy mě jednou dostanete do hrobu. No, tak asi k tomu trochu pomůžeme, ne? Jdeme na to. Ahoj. Teď budeme džoukrovat. Ne, džoukro ne. Thank you.
teď musíš otevřít oči. No, nějaký slepený. A úplně nejvíc, ale nejvíc je vykul, ať se dostanu co nejvíc. Já se bojím. Neboj, Nikola se taky bála a zvládla to. Hotovo. Pane bože, ty vole, já jsem jak Jackson, ty vole. Já se blbě vidím teda, no já jsem slepá, nemám brýle, ale vypadá to jak nějaká mrtvola, že jsem to typla, mrtvá nevěsta, podívej ne? Podívej se na krk. Bohský. Tak tohle to bylo všechno, trvalo to trošičku díl. Moje mamka se teď opravdu přiblížila k hrobu. A já myslím, že je čas, abych to vypla, protože za chvíli stejně dojde baterka. Mějte se hezky a ahoj!